Být youtuber a streamer znamená vymýšlet stupidní nápady, aby lidi občas měli o vás zájem a klikli na to vaše pitomý video. Takže v tomhle videu vám ukážu můj poslední debilní nápad a ten byl vyhrát Fortnite na pianko. What? I tomu lehce něco přes 3 roky, co jsem vyhrál hru Fortniteu tamhle na tu kytaru vzadu. Ale bylo to jenom proti botům, za což mě spousta z vás tenkrát vyhlásila. Tentokrát jsem si řekl, že nebudeme hrát proti botům. Tentokrát jsem chtěl vyhrát nad skutečnýma lidma. A protože na tohleto pianko, klávesy, lomeno, synťák, se hraje Fortnite o trošku jednodušejc, tak jsem si řekl, proč ne? Tentokrát budeme hrát proti botům, ale budeme muset porazit i skuteční lidi, aby jsme byli opravdu první. Nevím, jak se vůbec... Do prdele! Já jsem to nechtěl skákat. Já to nechtěl jumpovat, já to jumpru. Přestaň běhat, ty krávo, na chvíli, přestaň běhat! Mám tě! Aha. Já tě trefím jednou. Jo! Počkej, to je bot, on je regen, to je bot. Pič, vole. Na začátek by možná bylo dobrý vysvětlit, jak to vlastně sakra funguje, že můžete hrát na hudební nástroj a tím ovládat počítačovou hru. Ono je to teoreticky docela jednoduchý. Vy prostě vezmete zvukový výstup z těch kláves, ten pošlete do počítače a tam pustíte program. Já konkrétně používal Object Audio Inputs, což je takový malý software, který dokáže dešifrovat tóny a jejich frekvence a na základě toho jim přiřadí keybindy a klávesové zkratky, které vy si tam nastavíte. Takže tady prostě je chození, jo, tady je control. Tady je dopředu, tady je D, tady mám míření. Takže vlastně z piana leze zvuk, ten zvuk se převádí podle frekvencí na dvojitý V, S, A, D, mezerník, klikání myší, otáčení a tak dále. No a pak už jenom hrajete. Jenom. Dobrý debilko, jo? Dobrý, vole, dobrý. Dobré, fajn, chápu. Na začátku jsem netušil, jak dlouho mi celá tahle challenge bude trvat, ale řekl jsem si, že protože nesnáším své diváky a pravděpodobně i svůj vlastní život, tak na ten zvuk toho piana ještě přidám nějaký další zvoučky, aby jsme si to všichni hezky užili. Největší problém je, že já nemůžu mačkat víc kláves najednou, protože když třeba bych zmáčknul nějaký akord, tak ten program není schopný dešifrovat ty tóny, takže já prostě musím vždycky jenom běžet dopředu, otočit. Rozumíš? Když jsem hrál na kytaře, tak bylo hrozně těžký jenom chodit, natož zamířit mačkáním tónů kurzor někam a pak ještě vystřelit čas a někoho trefit. Říkal jsem si, hele, na tom piano to nebude tak těžký, tady prostě jenom mačkáš ty klávesy a víceméně to není tak závislý na tom, jak to mačkáš, takže jsem si nejdřív říkal, že bude úplně v pohodě střílet a že budu schopný přestřílet třeba i jiný hráče. Až se běží. On jde po mně. Ty hajzle! To je nějaký hráč. Ne, to je nějaký NPCčko, že jo? Ty to zabije, že jo? To byl hráč? Myslíte, že byl real? Ani ho slyším. Ne, brother, you! Já jsem chtěl vzít Jolandu, já jsem uměl mít jinou zbraň. Zase stačilo se trošku podívat nahoru, no. Já nestíhám prostě ten aim. Ale musím uznat, že po několika hodinách hraní jsem to opravdu trošku dostal do ruky a už jsem nejenom běhal a sbíral předměty, ale občas jsem byl schopný i sestřelit nějakýho toho bota a dokud jsem neměl vyloženě smůlu, tak jsem vlastně docela často vyhrával. Double kill! Dělej, nabíj! Ty debile! Dobrý. Kámo, nechoď doleva, já tam neotočím.
insane! Do té chvíle, než jsem potkal skutečného člověka. Mám dva, co fajtěj tady spolu dole, teď jeden zbývá. Jeden je mrtvej, ten nahoře je mrtvej. Běhá kolem, běhá kolem, běhá kolem, běhá kolem. Do p***y, ne! Ne! Kámo, já i střílel, ale prostě to nešlo. Je za mnou, je za mnou, je za mnou. Ty srač! Kámo, já ho skoro zabil, ale... Jaj, to pci prostě. Víte, ona je jedna věc hrát třeba něco jako je Dark Souls, kdy běháte, mácháte mečem na ten hudební nástroj, to se docela dá. Jenže problém je, že ve Fortniteu musíte mířit tím kurzorem nahoru, doleva, doprava, musíte dělat dřepit, kontrolovat se, skákat, je tam hrozná vertikalita, musíte dělat všechno možný a prostě po několika pokusech jsem si uvědomil, že můj aim asi úplně na vítězství stačit nebude, takže jsem musel začít být trošku víc kreativní. Ne! Já už jsem měl namířený ho na tu hlavu, takhle blízko to bylo! Takhle blízko to bylo! A za mnou, že? Já v těch situacích úplně ztratím kontrolu a úplně začnu mačkat náhodný klávesy, to je hrozný, oni jsou všechny stejný. Jedny jsou bílý a druhý jsou černý. Jak můžu mít šanci proti někomu s takovou leganou, který ovládá tu hru myší? Jak to můžu porazit? Chcete vědět, co byla doopravdy ta jediná věc, díky který jsem měl vůbec šanci vyhrát? No přece výkonná grafická karta Asus TUF Gaming GeForce RTX 4070 Ti Super! Tohle video je sponzorovaný Asusem, který mi tuhle kartu na challenge zapůjčil, takže díky moc za podporu a teď mi dovolte udělat krátkej sponzorovaný segment zábavnou formou. Asus TUF Gaming GeForce RTX 4070 Ti Super je další z mnoha prémiových grafických karet oblíbeného výrobce Asus. Je to precizně zpracovaná karta téměř celá z kovu s masivním chladičem, který odvádí teplo nejen přímo z jádra, ale taky z napájecí kaskády. K neskutečně tichému chlazení napomáhají 390mm ventilátory s bariérovým kroužkem a taky funkce 0 decibelů až do teploty 50 stupňů Celsia. Dámy a pánové, vy víte, že nejsem tak úplně hardwareový recenzent, takže vám nebudu věšet bulíky na nos, tu kartu jsem zas tak extra zevrubně netestoval, nedělal jsem žádný benchmarky nebo srovnávačky, na to ani nemám kapacity, ale odehrál jsem na to ten Fortnite, který na tom běžel absolutně famózně. Současně si taky myslím, že právě tahle karta od Asusu je jedna z těch nejlepších a nejvýkonnějších, který můžete sehnat právě s tímhletím Nvidia chipem. Koukal jsem na nějaký benchmarky online, nějaký recenze a opravdu vychází hodně dobře. Mně se taky strašně líbí to zpracování, je fakt hrozně hezky udělaná, je příjemný držet v ruce a voní. Jelikož mám ve všech svých počítačích Nvidia grafické karty a v jednom z nich právě tenhle chip 4070 Ti Super, tak jsem přesvědčený, že to je perfektní karta pro všechny, kdo chtějí hrát hry v rozlišení 1440p vesměs na maximální detaily téměř vždycky, díky funkcím, o kterých vám ještě něco řeknu, si podle mě s takovouhle kartou užijete hry ještě na mnoho let dopředu. Samozřejmě, pokud byste chtěli hrát ve 4K nebo víc, můžete jít ještě do dražších karet. A teď mi dovolte, abych vám něco málo řekl o funkcích, který možná znáte. Určitě znáte Ray Tracing, ale možná nevíte všechno o nový verzi DLSS 3.5. Mně je jasný, že když řeknu Ray Tracing, tak už to nikoho nevystřelí z bod, protože je to přece jenom asi 5 let stará technologie, už o tom víme nějakou dobu. Ano, je to extrémně realistický a věrný simulování světla ve hrách, který opravdu vypadá úžasně, ale většina z nás ho prostě nepoužívá, protože je to pořád moc hardwareově náročný. Ale ruku v ruce s Ray Tracingem jde právě AI funkce DLSS v nový verzi 3.5 aktualizovaný, mnohem líp vytrénovaný a pokročilejší, která umí nejenom upscalovat obraz jako verze 2.0, nejenom dopočítávat snímky jako verze 3.0, ale ještě k tomu přidává novou funkci Ray Reconstruction, která umí úžasným způsobem vyčistit obraz a doplnit tam veškerý chybějící detaily, které se mohly někde v tom upscalingu třeba ztratit. Je to zkrátka funkce, která znova přinese detail v real timeu do her. A já nevím, je to černá magie, vypadá to neskutečně. Bohužel to zatím není úplně podporovaný ve velký spoustě her, tady to vidíte třeba v Cyberpunku, ale ty výsledky, které to přináší, jsou fakt hodně slibný. A je vidět, že AI technologie ve videohrách bude asi velká. Kdo ví, co bude dělat DLSS 4.0 nebo 5.0, možná už si to bude celý prostě jenom generovat skrz AI. Nevím. Toto je konec sponzorovaného segmentu a vracíme se zpátky k Fortniteu. V průběhu streamu a po mnoha různých experimentech jsem dospěl k tomuhle plánu, který byl absolutně neprůstřelný a dřív nebo později mi musel to vítězství přinést. Krok 1. Skočit co nejdál od všech do pustiny na jihu mapy a zajistit ASAP nějaký auto. Krok 2. Autem pozbírat všechny esenciální upgrady, to znamená neprůstřelné pneumatiky, radlici se spajkama na srážení hráčů a případně i granátomet na střechu. Krok 3.
projíždět co nejvíc slurp kaktusů, který opravují auto a dobíjejí šildy. Extra krok. Někde po cestě zabít pár botů, co nalutili nějakou lepší brokovnici, která mi dá šanci se bránit, kdybych náhodou přišel o vůz. Extra krok číslo 2. Navrbovat NPCčko, který může používat granátomet. Krok 4. Jakýmkoliv způsobem přežít až do top 10. Krok 5. Jako šílený Max manévrovat ve stále víc a více zmenšující pohyblivý zóně a udržet své auto, životy a šíldy v co nejlepším stavu. Krok 6. Jakmile budou zbývat 2 až 3 poslední hráči, přepnout do agresivního režimu a snažit se vytěžit z nastalého chaosu maximum. Krok 7. Srazit toho posledního parchanta autem a získat svoje zasloužený Victory Royale. No upřímně, tenhle plán opravdu fungoval dobře. Já vím, můžu asi vypadat jako nějaký zbabilec, co jenom celou dobu v autě jezdí na okraji zóny a čeká, než se ostatní pozabije, ale víte co? Na to mám seru, protože v tuhle chvíli už jsem hrál tu hru asi 8 hodin a nemohl jsem se dočkat, až to konečně bude u konce. A máme benzín, můžeme hrát. Ne, takhle ne. Takhle hloupě. Kámo, já jsem ho skoro hitnul. Mě to necouvá. Ne! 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 Ne, do hajzlu, kurva! Nebudu lhát, někde kolem 12. hodiny už jsem si opravdu sáhnul na dno a nevěděl jsem, jestli to dokážu dokončit. Začal jsem si říkat, že to prostě nemám šanci udělat a že nemám jak toho posledního hráče zabít. Ale byla tady jedna věc, za kterou jsem si trošku mohl sám. Začal jsem ten plán trošku šidit, začal jsem hledat zkratky, přestalo mě to tolik bavit a začal jsem třeba vynechávat NPCčko, přestal jsem zbírat brokovnice a tak dále. Ale potom, někde kolem 18. hodiny jsem si po 156. řekl, let's go, tohle je ten run. A udělal jsem všechno zodpovědně. A věci do sebe začaly zapadat. Při tomhle pokusu jsem si řekl, že naposledy zkusím skočit do severního sněžního biomu, kde se spavní NPCčko, který krom toho, že umí střílet z granátometu, dává taky shieldy a healy. Jenže vždycky, když jsem tam šel, tak tam bylo hrozně moc hráčů a bylo dost těžký tam přežít. Tentokrát se mi povedlo získat NPCčko bez ztráty věnečku a i když jsem tam nenašel žádnou brokovnici, tak jsem se prostě vydal zpátky na jich a až po několika drobných karambolech po cestě se mi povedlo vykempit tu správnou zónu dole u břehu. Dobrý, máme spajky. Teď opět přišla chvíle na trpělivost. Žádný rizika, žádný zbytečný výlety, žádný honění se za botama, žádný zbytečný poškozování vlastního vehiklu. Ne, teď jsem potřeboval jenom trpělivě čekat na týhle duně a vyhlížet poslední top 3. Let's go! Jsme v top 10! To je ten run! Jsme tam! Jako pouštní šakal jsem čekal na okraj té duny, díval jsem se přes ten písek a ve chvíli, kdy jsem viděl, že jsou tam poslední dva hráči, tak jsem viděl, že přišla moje chvíle a vlítnul jsem tam. Fajtěj, to je moje chvíle, tohle je moje chvíle. Poslední hráč, tohle je moje chvíle. Jakmile jsem se vyboural, tak jsem to objel a zkusil jsem tam vlítnout znova, jenže tím, jak jsem ztratil nějaký čas, tak ty dva už si to mezi tím vyřešili a zbyl tam jenom jeden nepřítel. Má své auto, vůz? Okej, hele, Co musíme dělat? Potřebujeme teď kaktus nějaký. Kaktus time. Okej, sledujeme zónu, bereme kaktusy, vyhýlujeme se. On teď nemá auto, on tam zadrží doleva, ho viděl. Je to doma! Je to tam! Jo, ano, jsem šampion! Právě to pitomý NPCčko, o kterém jsem si myslel, že ani nemá cenu ho sbírat, protože je moc daleko na severu, nakonec nejenom, že zničilo granátem týpkovo auto, ale ještě k tomu, potom co jsem ho hitnul, tak vystřel ten jeden granát, který vybouchnul a dorazil ho, čímž mi zajistil historicky první Victory Royale ve Fortniteu na piano.
Je to doma, dámy a pánové, nakonec jsme to opět dokázali, když to bylo dlouhý, náročný, 18 hodin trvající utrpení, ale dokázali jsme to a já vám děkuju za shlídnutí tohoto videa, dejte mi dole like, dejte odběr, přijďte někdy na můj stream tady na YouTube ideálně a můžete vidět celý záznam té poslední hry na mém kofíčku a děkuju samozřejmě taky sponzorům Asus, Nvidia, že vlastně díky nim tohle video vzniklo. Takže díky moc, mějte se pěkně a zůstaňte na živu. Čau.